Tohle je Prostor X a mým hostem je ministr zahraničních věcí Jan Lipavský. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Je to skoro přesně rok od vašeho nástupu na ministerstvo a ono je to trochu paradoxní, protože vy jste jeden z mála těch ministrů, který je chválen, řekněme, komentátory, odborníky a tak dále. Jak vy sám ten rok hodnotíte? Jsem nejen chválen, ale i kritizován. Jistě. Buďme realističtí. Hodnotím ho jako zcela výjimečný rok. A nemluvím o sobě, ale mluvím o celé České republice, mluvím o tom, co se děje v Evropě. Určitě, když jsem nastupoval do funkce, tak nikoho nenapadlo, že Rusko opravdu provede ten útok v té masivní škále proti Ukrajině a že to promění bezpečnost v Evropě takhle razantním způsobem. Věděli jsme, že se něco chystá, napětí zůstalo, nicméně opravdu to byly divoké představy, že by něco takového mohlo proběhnout. Na druhou stranu to riziko jsme nevylučovali, brali jsme ho vážně a i vlastně záhy po mém nástupu do funkce jsme se na to jako vláda začali připravovat a celé to evropské společenství, mezinárodní společenství, myslím, Severoatlantickou alianci se nějakým způsobem na to chystala. Pro mě osobně určitě to je rok, během kterého jsem se naučil spoustu věcí, dozvěděl jsem se také spoustu věcí o tom, jak svět funguje. A dneska, kdo ho skutečně řídí? Ne, to jsou záležitosti, které dokud nevkročíte do jednacího sálu, dokud nejednáte s těmi partnery, tak samozřejmě máte matné tušení o tom, jak ty věci jsou. Druhá věc je tam být, zažít to a třeba ta jednání vést, prosazovat zájem České republiky. Já věřím, že jsem obstál to asi že hájím zájem České republiky dobře. Na to jsou, jak říkáte, různé asi pohledy, zejména vašich politických konkurentů. Podle minimálně některých takových těch odborných komentátorů mám pocit, že jste spíš obstál v některých těch otázkách, ale to je asi k diskuzi. Když myslíte, že jste nahlédl za nějaké kulisy toho jednání, tak myslíte třeba v Radě bezpečnosti OSN nebo v rámci evropských partnerů? Já myslím, že asi spíš člověk musí zažít to jednání v Evropské unii, které navenek vypadá, že všichni spolu souhlasíme, ale samozřejmě vevnitř probíhají občas docela tvrdá jednání. I o té Ukrajině. Tak jsou to různé třeba ekonomické zájmy, které prostě ty evropské země řeší i různé problémy a je potřeba, aby si ty jednotlivé členské státy dokázaly říct, jaký je jejich zájem a potom nějakým způsobem je zase potřeba najít řešení, najít kompromis. Jako zahraniční politika i v té Evropě je přece jenom zdrojem většího souladu než třeba hospodářská politika, například energetická, to řeší jiný ministr než já. Jsem rád, že to nemusím řešit já, ale v Praze jsme například jednali o tom omezení vstupu pro ruské občany do Schengenu a došli jsme k nějakému kompromisu. Jedná se taky o sankcích. Ostatně jeden balíček je, myslím, teď ještě před námi. O tom se bude jednat a tam třeba postoje Česka a Maďarska nebo některých jiných zemí, ale asi zejména Maďarska, jsou dost odlišné a ta jednání jsou asi poměrně komplikovaná. Česká republika, protože předsedá Evropské unii, tak předsedá i tomu pracovnímu velvyslaneckému výboru, kde se prakticky domlouvají sankce. My do toho nepromlouváme tolik se svým zájmem, samozřejmě hlídáme české zájmy, ale především se snažíme tu debatu moderovat, takže bych úplně teďka nechtěl mluvit o rozdílných českých a maďarských zájmech, ale jsou například polské a maďarské zájmy, které vidíme, že jsou rozdílné, ale není to jenom o Maďarsku, je to každá země má různé postoje právě třeba v té energetice, takže tento půlrok hrajeme roli takového moderátora. A když říkáte, že máte na zřeteli zájmy České republiky v té otázce, tak jaké jsou? Pro Česko bylo klíčové vyjednat některé výjimky, které máme v těch energetických sankcích, tak, aby jsme získali dost času. A to vyjednával jiný ministr. To vyjednávalo naše stále zastoupení v Bruselu, samozřejmě gesce pana ministra Síkely, ale jaksi zahraniční politika, tohle je zahraniční politika, i když velmi sektorová, takže jsme například si vyjednali dostatečný časový odstup, aby jsme dokázali přeorientovat českou energii z ruského plynu a z ruské ropy. To je konkrétní příklad českého zájmu. Já jsem se spíš otázal těch sankcí.
No, tak to je právě sankce na ty energetické dovozy z Ruska, takže pro Českou republiku, aby jsme tam měli určité překlenovací období, které by nevytvořilo úplně umělé problém v zásobování obyvatelstva. Jaké zpřísnění těch sankcí nebo jaké další sankce jsou teď z vašeho pohledu ve hře? Vím, že ty velvyslanecké týmy už něco předjednaly, ale to, jak to nakonec bude schváleno a na čem se dohodne jednotlivé státy, je jiná otázka. Já úplně nechci hovořit o detailním obsahu toho balíku, protože to je neveřejná informace a proměňuje se tak, jak běží ta jednání, která stále v Bruselu běží. Nicméně pro mě je důležité, že tam jsou například ruská propagandistická média. A bavíme se o dalším omezení, zákazu, jak konkrétně by to mohlo vypadat? Tak to je seznam entit a ty osoby poté nemohou vstupovat na území Evropské unie, mít tady majetky a tak dále. Standardní sankce. Čili vysocí představitelé, propagandisté a tak dále, které vidíme v Russia Today. Již celá řada těchto představitelů na sankčních seznamech je tady, bavíme mluvím se, o části. Je bavíme to, se o rozšíření. Určité rozšíření. Dávám jeden příklad, určitě nebudu říkat konkrétní jména. A nějaké další příklady? Potom se to věnuje oblasti technologií, ale říkám, dokud ten balík není hotový, tak není úplně dobré. A věříte, že se na něm shodnete? Já věřím, že ta shoda bude, ale říkám, je to pořád jednání, ale vnímám dobrou vůli. Kdyby to mohlo být jasné? Nebudu předvídat. Tento týden se o tom diskutuje velmi intenzivně. Ta otázka Ukrajiny, o které se bavíme, která dost, vy jste to zmínil, válka to trochu změnila, celou tu věc, která hodně zaměstnává vaše ministerstvo i celý stát, není. Zvažujete, kdy už je toho příliš, kdy už je té ukrajinské otázky, řekněme, v obecně, v tom, co dělá vláda a i v tom, co dělá vaše ministerstvo, kdy už to prostě může být příliš? Asi narážíte na nějakou atmosféru ve společnosti, ano. Které už přijde, že je ukrajinské války příliš. No. A bohužel to je realita, které my musíme čelit. Prostě ta válka se děje, Putin vydal pokyn, vojska se vydala vpřed a nyní se neúspěšně snaží dobít Ukrajinu. A my neseme následky, ať už je to uprchlická krize, energetická krize, ať už to jsou politické důsledky, a musíme se s tím nějak umět vypořádat. A tady si nemůžeme klást otázku, jestli je toho příliš. Já rozumím tomu, že lidé jsou unavení, mě to taky nebaví, abych si taky přál, aby žádná válka nebyla. Ale to není otázka naší vůle, prostě to se děje a samozřejmě platí, že pokud by padla Ukrajina, tak by Rusko pokračovalo s těmi imperiálními plány, oni mluví o Moldavsku, ta jejich propaganda pravidelně mluví o tom, že Pobaltí prostě má být zase opět součástí. Oni žijí ten sovětský sen, oni tam je prostě část populace, se nesmířila nikdy, Vladimír Putin se nikdy nesmířil s tím, že se rozpadl Sovětský svaz. Tímto směrem ta jejich propaganda a jejich myšlení myslí a pokud prostě nezastavíme Rusko s jeho imperiálními koloniálními plány na Ukrajině, tak ho budeme mít daleko blíž. A to je ohromné riziko pro bezpečnost České republiky a polevit nemůžeme. Takže ta zpráva není nijak radostná. Dokud bude válka, tak ji budeme muset řešit. Já tomu rozumím. A ten postoj vlády je správný. Bavíme se spíš o komunikaci. Potřeba, možná. Komunikačně. Tak my děláme konkrétní kroky, aby Ukrajina obstála. Neděláme to sami, děláme to jako široké mezinárodní společenství, děláme to s ostatními středoevropskými zeměmi, s Polskem, děláme to v rámci Severoatlantické aliance, děláme to i v rámci Evropské unie. A myslím si, že to, jakým způsobem se Ukrajina brání údajně nejsilnější armádě světa nebo největší armádě světa, ukazuje, že to vlastně děláme i dobře. Říkáte, že vás to válka nebaví. Na druhou stranu, a jak jsem zmínil na začátku ten paradox, tak ono je paradoxní, že vlastně díky ní vy jste minimálně v očích části té, řekněme, odborné nebo nevím, novinářské veřejnosti obstál v té funkci. Jak se na tohle díváte? Dívám se na to tak, že si přeji, aby žádná válka nebyla, abych mohl řešit jiná témata, se kterými jsem na ministerstvo šel. Já se jim také snažím věnovat, věnuji jim určitou pozornost, ale prostě každé jednání, které vedu, nebo téměř každé jednání, které vedu, se věnuje válce na Ukrajině. To prostě ta dnešní doba taková je, ale samozřejmě pracuji i na těch jiných prioritách. Takže věřím, že po
těch třech letech, až budu odcházet, nebo až bude končit tato vláda, tak budu schopen ukázat i další výsledky. A konec konců sankční zákon už podepsali prezident, věřím, že v lednu vstoupí v platnost. Chci se věnovat ekonomické diplomacii. Takzvaný magnického zákon, respektive ano, inspirovaný ano. Ním. Podepsal ho prezident, ano. Už víte, na koho se bude vztahovat nejdříve, na koho ho použijete? Máte v hledáčku nějaké konkrétní osoby, instituce, nevím. U sankcí platí, že dokud nejsou přijaty a schváleny, tak se o nich nemá mluvit z jednoho prostého důvodu, protože když teďka řeknu jméno té osoby, která bude sankcionovaná, tak obratem se těch majetků v České republice zbaví a sankce pozbyde do určité míry svého významu, své role. Může to být i symbolické uvalení sankce na osobu, která třeba nemá nějaké zásadní majetky, ale my budeme chtít poukázat na to, že nesouhlasíme s jejím jednáním. Třeba na Vladimira Putina. Ten už je pod sankcemi skrze Evropskou unii, to znamená, není potřeba, abychom asi se zaměřovali na české úrovni, ale jsou osoby nebo entity, které v rámci Evropské unie se nepodařilo dostat na ty sankční seznamy, protože sám jste se na to ptal, které státy mají jaké vztahy. Prostě když některý z členských států řekne, že si nepřeje, aby tato entita byla sankcionována, tak potom na tom seznamu není, protože musí být shoda všech, tak i to otvírá určité příležitosti. Čili, jestli to chápu správně, tak v lednu, kdy ten zákon bude aplikovatelný, řekněme. Vstoupí v platnost, ano, tak vy přijdete s něčím, půjdeme prostě v těch sankcích ještě trošku dál než Evropská unie v těch otázkách. Jednoznačně smyslem národního sankčního zákona je sankcionovat entity, osoby, které nejsou sankcionované na úrovni Evropské unie, nebo tam navrhovat sankce, takže to z logiky věci vyplývá a já nejdřív potřebuji vést politickou debatu o tom, kterým směrem to zaměřit. A co se týče úplně obecně, tak půjde o Rusko, půjde o Irán, nevím, půjde o kohokoliv, řekněme. Já odpovídám obecně, že by mělo jít o Rusko, o oblast východní Evropy, ale právě také i o oblast Blízkého východu, protože ten zákon to dovoluje, je potřeba na tom najít politickou shodu. Samozřejmě vláda za úkolem ministerstvo připraví seznam, který potom vláda schválí. A vy potřebujete politickou shodu v rámci koalice? Já se potřebuji především pobavit se svými vládními kolegy o tom, s čím mám vlastně, pro jaký mandát si vlastně mám jako přijít. Nebylo by dobré mít na těchto těch věcech širší shodu? Určitě shodu na zahraniční politice jako takové já hledám, pravidelně se bavím i s opozicí v rámci parlamentních debat, nicméně tohle už je nějaké konkrétní exekutivní rozhodnutí vlády. Vláda do určité míry má i shodu s prezidentem Zemanem, pan premiér komunikuje s Pražským hradem. Uvidíme, jak budeme úspěšní i v těch otázkách. Takže to s ním nějakým způsobem budete minimálně ho třeba informovat? Umím si představit, že třeba po pracovní úrovni nějaká informace na Pražský hrad by mohla jít. Ale nepůjde o nějaké schvalování nebo něco takového? Procesně prezidentský... Nemusí, já vím, že nemusí. Prezidentský úřad tam nehraje žádnou roli, spíš o ale neformální, je řekněme. Samozřejmě žádoucí, abychom si nešlapali po nohou v tomto. Já si myslím, že je dobrý ty věci jakoby ověřovat a neformálně samozřejmě Ty diskuze vždycky nějakým způsobem běží. Když se vrátíme k té válce, tak hodně se mluví o případném mírovém jednání. Vidíte, že bychom se blížili k nějakému stavu, kdyby tohle mělo být skutečně už na stole? Nevidím. Obě strany mají silnou vůli vést válku. Nevidíme, bez toho, aniž bychom dneska byli schopni říct, kam to povede, jaké bude to vyústění. Ukrajinci jsou v právu, Ukrajinci se brání a je to v pořádku, že se chtějí bránit. My to plně podporujeme. Rusko a Putin jsou ti agresoři, oni by měli se stáhnout a uznat vlastní chyby a nést odpovědnost. To bych chtěl jaksi jenom podotknout. Jakým způsobem konflikt bude vyřešen, je samozřejmě otázka, kterou si kladu. Pro mě je důležité, aby ten zločin agrese, jasné porušení charty OSN, aby za to ruské vedení neslo následky.
Jaké následky by to měly být podle vás? Já poměrně jednoznačně mluvím o tom, že by měl být ustaven tribunál, který bude zločin agrese vyšetřovat a soudit. Něco takového už se děje? Už je to v procesu? Nebo? Vede se o tom na mezinárodním poli poměrně živá debata. Ono z právního hlediska je to velmi komplikované. Není jasný model, jak k takovému tribunálu dojít, aby měl největší, jak politickou, ale taky nějakou právní legitimitu. Na druhou stranu my vidíme, že každý den se odehrávají na Ukrajině válečné zločiny. Je masakrováno bezbrané civilní obyvatelstvo, ruská armáda likviduje energetickou síť. Byli jsme svědky těch opravdu jako nechutných masakrů, Buča, Irpiň. Umím si představit, že třeba když Ukrajinci osvobodí další území, že budeme opět svědky něčeho podobného. A všechny tyto konkrétní zločiny, které jsou páchány konkrétními vojáky, mají konkrétní velitele, kteří vydali ty rozkazy, tak my jsme i dneska schopni to třeba vyšetřit, sbírají se ty důkazy. Ale celé se to děje, protože v Moskvě nejvyšší ruské vedení vydalo nějaký příkaz. A my bychom měli i tyto osoby vést k odpovědnosti. A je to realistické? Myslíte, že se to povede? Když prezident Macron mluví o tom, že Rusko by mělo mít nějaké bezpečnostní záruky a tak dále, tak... My musíme vznášet politicky a mezinárodně politicky ten požadavek, aby bylo jasné, že ctíme chartu OSN, kde je útočná válka zakázána. A aby minimálně vytvářet ten tlak. Samozřejmě já nevím, nakolik je realistické, že Vladimír Putin bude stát před soudem, ale mezinárodní tribunály již před nimi stanula celá řada dříve lídrů, prezidentů, ať už to byl Slobodan Miloševič nebo někteří afričtí představitelé. Samozřejmě v případě Ruska je to daleko hůře představitelné, ale tento rozhovor jsme začínali tím, když jsem mluvil o tom, kdo by si představoval před rokem, že bude zuřit takto šílená válka. Takže žijeme v době, kdy se nepředstavitelné věci bohužel dějí. A pro mě osobně je důležité, abychom ten požadavek vznášeli a aby třeba pak byl i součástí nějakých dohod. Vy budete ten požadavek vznášet? Vznášíte ho i jako předsednická země Evropské unie, nebo je to úplně agenda, která se toho Já bych to s předsednictvím úplně nespojoval, nicméně o nutnosti odpovědnosti. Mluvila jak Ursula von der Leyen, předsedkyně Evropské komise. Opakovaně se to objevuje v závěrech různých evropských těles, takže ty výzvy zde jsou a mluvím o tom za Českou republiku na mezinárodních fórech a se svými partnery se potkávám. A když o tom mluvíte na těch mezinárodních fórech a se svými partnery, tak máte pocit, že většina těchto partnerů a těch fór je tomu nakloněna? Ta situace se vyvíjí. Když jsem o tom mluvil před valným shromážděním OSN v září, tak ta myšlenka byla na začátku a dneska za mnou chodí celá řada kolegů i právníci z ministerstva říkají, už ta debata není o tom jestli, ale jak. To znamená, nastává určitý posun. Samozřejmě není to jednoduchá otázka, je to velmi komplikovaná otázka, ale myslím, že se postupně daří upevňovat ty postoje. Konec konců je to změněné vyjádření Ursuly von der Leyen. Je toho důkazem, že to přišlo někdy. To bylo tuším v listopadu, na začátku prosince. A teďka je velký úkol, abychom o tom dokázali přesvědčit třeba země v Africe, v Ázii, v Jižní Americe, že charta OSN minimálně v tom jednom odstavci, který mluví o zákazu útočné války, je dokumentem, který oni by měli i svým třeba hlasováním na valném shromáždění OSN pomoct chránit. To jsou ale země, kde často nějakým způsobem investuje Rusko, nebo tam investuje Čína, nebo tam má Rusko nějaké své zájmy a nemají úplně rádi Evropu. Často. Ano. Je to velká výzva. Není to asi výzva pro Česko jako takové. Je to výzva pro nás, abychom se zapojili do nějakého širšího mezinárodního úsilí, kdy ve spolupráci s dalšími zeměmi my tam dáváme poměrně hodně finančních prostředků třeba právě na humanitární nebo rozvojovou pomoc, takže abychom s ostatními zeměmi dokázali vytvářet dobré jméno Evropě v těchto zemích
a tím podporovali i hodnoty, které se právě opírají o tuto myšlenku. A není to zas tak idealistické, jak to možná teďka zní, když to říkám, je to o tom, abychom si trošku srovnali karty a dokázali s těmi zeměmi komunikovat a vysvětlovat naši pozici. Je to i jedno z témat, které zaznívá poměrně často v rámci jednání evropských ministrů zahraničních věcí. Když se bavíme o tom míru, který jakoby se neblíží. Vy říkáte, obě strany chtějí bojovat, stále válčí, zároveň si přejete, aby to ruské vedení skončilo tam, jak ty říkáte, tak je vyloučené, že vedle toho by mělo paralelně běžet nějaké jednání. Každá válka končí mírem, ono to zní jako takové obecné konstatování, právě. Ale je to realita. A my se v západním společenství shodneme na tom, že je potřeba Rusko zadržovat, aby nebylo schopné ovlivňovat dění v Evropě. Ti odvážnější mluví o tom, že Putin má utrpět strategickou porážku. To znamená takovou porážku, která mu nedovolí třeba opakovat útok z Ruska do jeho okolí. A zároveň je správné, aby ruské vedení neslo odpovědnost za to, co rozpoutalo, protože my s tím máme ohromné náklady. Podívejte se na tu energetickou krizi, váleční uprchlíci, migrační krize, inflace. To všechno způsobilo Putinova imperiální politika. A energetická krize. Samozřejmě zdražení energií, to byla jedna z těch manipulačních věcí, kterou on jako před rokem a půl už jako začal. Takže ale my na to neseme ohromné náklady. Za tu inflaci si z velké části taky můžeme sami a z samozřejmě jiných důvodů. Po řešení covidové nastartování energetiky nalilo hodně peněz, které způsobily inflaci. Souhlasím. Ale rozhodně zdražení energií tím, že Putin začal manipulovat jako plynový trh, tomu nějak nepomohlo. Takže my s tím dneska máme ohromné náklady a musíme dělat všechno pro to, aby nám už jako Rusko nemohlo takto zasahovat do fungování Evropy bezpečnostně, ekonomicky a tak dále. K tomu všemu budou směřovat ta mírová jednání bez pochyby bude součástí nějaké bezpečnostní uspořádání. My máme poměrně dobré nástroje v Evropě k zajištění bezpečnosti. Máme Helsinské dohody a OBSE, tam jsou monitorovací mechanismy. Máme Radu bezpečnosti OSN, která kdyby se jeden z pěti stálých členů neutrhl a nezačal porušovat tu chartu OSN, tak vlastně má celou řadu dobrých nástrojů, jak bezpečnostní situaci upevnit, nějakou misi a tak dále. To je dneska nepoužitelné, protože Rusko prostě nespolupracuje. Takže předvídat, jak tato komplexní skládačka dopadne, je velmi složité. Neexistují jednoduché odpovědi. Pravděpodobně to řešení bude nějakým, nechci říct kompromisem, já trvám na tom, aby Ukrajina dokázala obhájit svoji územní celistvost a suverenitu, ale ve všech těch dalších otázkách tam může být celá řada podmínek těžko předvídat. Zároveň pořád říkáte, Ukrajina vyhraje. Říkáte, že chcete, aby uhájila svoji celistvost, to znamená, to jsou ta území asi mimo Krym, ale většinu toho tedy před 24. únorem, chápu to správně. Ukrajina vyhraje, znamená, že se Ukrajina dokáže ubránit, což je něco, na co má Ukrajina plné právo. A je v našem zájmu, aby toho Ukrajina byla schopná. A když se podíváte na veškeré dokumenty, které přijímá Evropská unie, to znamená, na čem se shoduje 27 států Evropské unie, tak ve všech se píše, že součástí Ukrajiny je i Krym. Takže i Krym? Součástí Ukrajiny je Krym. A to je realistické? Já nevím, co je realistické. To je právě to, co neví nikdo v tuto chvíli. Na druhou stranu je v našem zájmu podporovat Ukrajinu, aby byla schopná bránit své území. Já se omlouvám, pane ministře, ale podporovat Krymu toho hraje... Je v tom důležitá. Takže podporovat Ukrajinu tak dlouho, dokud nebude i na Krymu? Pokud, já nevím, v jakém pořadí proběhne osvobození ukrajinských území. To je, říkám, ale to je něco velmi, velmi složitého a je v našem zájmu, aby se Ukrajina dokázala ubránit. Protože v opačném případě se ten problém přibližuje. Ne, já tomu rozumím, ale tohle mi přijde docela důležité, protože o tom Krymu se mluví hodně. Řada expertů na bezpečnostní politiku a tak dále říká, že když půjde o Krym,
tak potenciálně Rusko zvýší sázky, řekněme, nějakým způsobem, přijde s něčím, s čím ještě nepřišlo, těch možností je asi celá řada. Já nevím, do jaké míry vy se třeba bojíte nějakých taktických jaderných úderů a podobně, o kterých se mluvilo, teď už se o nich zase tolik nemluví, může se o nich mluvit znovu, čili ten Krym je takový, mluví se tam rusky, je to přece jenom od roku 2014 už takové jakoby léno ruské, čili... Já nechci předvídat budoucnost, proto neodpovídám zcela záměrně, protože nechci spekulovat. Na Krymu se nemluví pouze rusky, jsou tam krymští Tataři, původní obyvatelé, část Ukrajinců odešla po té, co Rusko Krym de facto ukradlo a rozpoutalo válku na Donbase. Já tím, co říkám, neříkám, že Krym je ruský, rozumím, ale bavíme se o nějaké realitě. Já rozumím tomu, co popisujete, a zároveň ten náš požadavek, aby Ukrajina byla schopna ubránit své území v té celistvosti, je velmi důležitý a je správný. A není to český vynález. Je to evropská pozice, je to něco, na čem se shodujeme všichni. Máme na tom shodu s dalšími partnery a je správné, že to je takto postaveno. A těžko říct, jak se válka bude vyvíjet. Je to bohužel situace, kterou jsme tady v tomto rozsahu neměli vlastně od konce druhé světové války. A je to principiální záležitost, a to jsme zpátky u té charty. Jak se vlastně teď válka vyvíjí? A teď tím myslím teď pokud bych měl hodnotit to válečné úsilí, tak já obdivuji, opravdu obdivuji, jakým způsobem se ukrajinský národ brání proti invazi z východu. Myslím, že málo kdo čekal, že Ukrajinci projeví takovou rozhodnost, statečnost a odvahu. Mluvilo se o tom, že Ukrajina za 3 dny padne, že dobíjí Kyjev, zabíjí Zelenského. Nic z toho se nenaplnilo. Na druhou stranu vidíme, že válečný konflikt je neskutečně vyčerpávající, má obrovské náklady a je potřeba opravdu hodně odhodlání. A na druhou stranu ruská strana má hodně zdrojů, neváží si vůbec lidských životů, ženou tam na smrt stovky lidí denně, je to opravdu, já to označuji za barbarství. Ano. A jak se tady vyvíjí? Ukrajina se brání. Viděli jsme dvě úspěšné ukrajinské operace v Charkově a v Chersonu. A z mého pohledu tedy Ukrajinci dokáží držet iniciativu na své straně a dokáží překvapovat ruskou stranu různými akcemi, například i útokem, o kterém na most přes Kerčský průliv. A když se podíváte třeba na to, co se děje u Bachmutu, kde se teď dějou poměrně ostré boje, jsou tam zakopáni a tak dále, tam, pokud vím, tak tam se Rusku poměrně daří nějakým způsobem tlačit. Vy jste optimistický, co se týče těch dalších, nevím, týdnů a měsíců v tom, že já vím, že vy jste mi říkal, že nelze odhadovat, jak se válka bude vyvíjet, ale zároveň jste, řekněme, optimistický v tom, že Ukrajině se bude dařit a že to, že Ukrajina by měla vyhrát a bude vyhrávat, že to se bude dít? A bavíme... O Bachmutu jsme svědky jatek. Když jsem mluvil o tom, že ženou stovky lidí na smrt, tak to dělají Rusové právě u Bachmutu. Já to vnímám, že ukrajinská strana vede takové poziční ústupové boje, kdy právě za vysokou ruskou cenu oni ustoupí z části území. A na druhou stranu jsme svědky toho, že potom poměrně dlouho a dobře plánovanou operací jsou schopni udělat zásadní průlomy, protože mají modernější způsob válčení. A zároveň ukrajinská strana prokazuje, že má nejenom odhodlání a vůli, ale že dokáže i dobře pracovat s těmi prostředky, které dostává ze západu, že dokáže správně využít. Jak říkám, využívají to na vlastní obranu, takže morálně mi to přijde naprosto správné. A z toho vychází i můj určitý optimismus, že budou schopni
ubránit Ukrajinu před invazí. A to, co je morálně správné z vašeho pohledu, jsou některé ty útoky například na ruské území, na letiště a tak dále? Já asi nechci hodnotit úplně jednotlivé konkrétní akce, ale vlastně přiznám se, že nevím, jestli se Ukrajina oficiálně i přihlásila k některým těm útokům. Ne vždycky to komentují a byl bych velmi zdrženlivý v nějakých dalších komentářích k těmhle věcem. Jaká pomoc ze strany Česka Ukrajině je teď ještě ve hře, kromě toho, co už všechno se stalo, řekněme, i něco dalšího? Nechystá se nic zvláštního. V tuhle chvíli vnímám, že podstatná část té humanitární pomoci směřuje právě na řešení otázek, které jsou spojeny se zimou, ať už Zdeněk Hřib, který finišuje své primátorství, tak včera vypravil vlak plný vybavení právě různých generátorů a podobně. Ministerstvo zahraničních věcí a další státní složky vlastně mají projekty humanitárního charakteru, kdy podporujeme konkrétní instituce nebo oblasti, například nemocnice, právě tímto vybavením. Politicky je důležité, že na evropské úrovni děláme všechno pro to, aby byla schválena makrofinanční ekonomická pomoc pro Ukrajinu, což zní složitě, ale v principu jde o to, že ukrajinský stát dneska potřebuje dostat od Evropské unie peníze, aby měl na výplaty, protože ta válka samozřejmě zničila ukrajinskou ekonomiku, výběr daní, takže ten stát je bohužel závislý i na tomto druhu pomoci. Když třeba poslanec a prezidentský kandidát Andrej Babiš říká v jednom rozhovoru, ale on to opakuje, my chceme mír, my nechceme válku, a on není sám s těmito výzvami, tak jak lidi přesvědčíte, aby vám porozuměli v tom, co říkáte? Československo, když vzniklo před 100 lety, tak byl jeden z nejvyspělejších států na světě. Byli jsme nejindustriálnější součást Rakouska-Uherska, byly tady ty největší bankovní domy a paláce. 20 let nějakým způsobem existovala první republika, pak přišlo 7 let nacistické okupace, jedna totalita, krátká demokracie, neúplně funkční, 40 let komunistické vlády, další totalita, diktát z Moskvy a v roce 89 už jsme rozhodně nepatřili mezi nejvyspělejší národy na světě. Naopak do dneška máme co dohánět. Česká republika, česká ekonomika roste, bohatne. Opět se vracíme na to naše místo, ale ještě nás čeká spoustu práce. A to je ta daň za tu totalitu. Takže my dneska ano, máme určité náklady spojené s tím, že podporujeme Ukrajinu, aby pomáhala vytvářet bezpečí v Evropě i pro nás. Kdybychom to nedělali a to Rusko do té Evropy přišlo víc a zase na nás mělo vliv, tak zaplatíme diametrálně vyšší cenu. A je to od Andreje Babiše, je to takový útok na první signální. Já samozřejmě vnímám ty nálady veřejnosti. Na druhou stranu, když se podíváte na čísla, kolik jsme dali na Ukrajinu a kolik dáváme na různé sociální podpory, programy, a je to v pořádku a já to plně podporuji, tak je to řádově, jsme úplně někde jinde. Jestli na podporu občanům vydáme přes okolo 100 miliard, to jsou čísla, která jsou prostě nesrovnatelná. Takže není to tak, že bychom nestarali se o české občany, naopak. Ta myšlenka vede spíš možná k tomu, nebo také k tomu, jestli, a vy jste to už zmiňovali, já vlastně to otáčím z toho důvodu, že po tom všem, co jsme si řekli, jestli vlastně my pro ten mír potenciální děláme všechno, ale z vašeho pohledu to všechno je tedy podpora Ukrajiny, aby prostě vyhrála. No tak mír za ruských podmínek znamená, že máme Rusa za bukem a Rusa za bukem. Bude pokračovat. Tak to prostě je. Putin a jeho sen o velkém silném Rusku musí skončit na Ukrajině, protože pokud neskončí na Ukrajině, tak bude klepat na dveře v Polsku, v Pobaltí. Je pro vás ten příští prezident, volba se blíží, potenciální riziko, řekněme, nebo vnímáte tu volbu, která je před námi jako něco, co by vám mohlo skřížit plány? Určitě o tom takhle nepřemýšlím.
ať už vyhraje kterýkoliv z těch kandidátů, tak pro mě prezident bude hlava státu, ústava ty vztahy nějakým způsobem nastavuje. Já bych si samozřejmě přál, aby ten vztah byl co nejvíce partnerský v tom smyslu, že prezident hraje a může hrát významnou roli v zahraniční politice, pokud je v souladu s vládní politikou a v souladu s ministrem zahraničních věcí, tak se to může skvěle doplňovat. Dneska to tak úplně není a podstatné je pro mě nastavit ten budoucí vztah. No ano, ale může to být i horší, nepochybně. Například, kdyby byl zvolen Andrej Babiš s tou retorikou, kterou má teď, tak by to pro vás asi bylo komplikace, nebo ne? Pro mě to bude výzva. Já mám rád výzvy. Výzva, dobře. Vy jste v květnu řekl, že Česko bude během svého předsednictví podporovat evropské ambice Ukrajiny. Chceme během našeho předsednictví učinit takové kroky, aby střední Evropa pomáhala Ukrajině s jejím vstupem do Evropské unie. Stalo se to, děje se to? Kam se to posunulo? To se děje. Ukrajina má kandidátský statut. A je především na nich, aby oni na tom pracovali. Takže v rámci toho předsednictví a tak dále je to pro vás úspěšně zakončeno? Tak kandidátský statut dostala ještě předtím, než začalo české předsednictví, to byla nějaký červnová rada premiérská, ale to je širší otázka, oni se tomu poměrně intenzivně věnují. My se zasazujeme o to, aby se Evropská komise nějakým způsobem vyjádřila během první poloviny příštího roku k tomu, jak se jim daří nebo nedaří. Jsou poměrně k tomu i určitá politická jednání, která probíhají, ale důležité je prostě zvedat tu otázku, ale je to také na Ukrajině, aby provedla ty potřebné reformy. A to nebude jednoduchá věc. Na druhou stranu, ta proměna země, když se přibližuje k Evropské unii, je něco, co je rozhodně pro Českou republiku pozitivní. Takže věříte, že se to příští rok někam posune dál? Tak klíčové bude, jak se bude vyvíjet ta válka, ale oni bojují za to, aby byli součástí západního společenství. Oni chtějí být v NATO, chtějí být v Evropské unii, nechtějí být gubernií Moskvy a podle toho se i chovají. Jak se vyvíjí vztah s Čínou? Kam se posouvá? Ty vztahy jsou poměrně... Já bych řekl neintenzivní, jo, kdybych to měl nějakým způsobem popsat. Čína je teďka hodně zavřená do sebe, řeší covid, lockdowny. Teďka vidíme, že po těch protestech nějakým způsobem přichází rozvolnění, něco, čím si Evropa prošla a vlastně i celý svět prošel trošku dříve. Vlastně v momentě, kdy se rozjeli ty velké očkovací kampaně. A uvidíme, jaká bude Čína, až se otevře zase více světu, až třeba bude možné více do Číny cestovat, až bude o nich více slyšet. My provádíme revizi vztahů s Čínou, tak jak jsme si to vytyčili v našem programovém prohlášení vládě. Jedním asi z konkrétních výsledků je, že jsme výrazně utlumili naše aktivity v rámci dříve 16+1, dnes 14+1. Zároveň deklarujeme, že jsme připraveni vést otevřený a věcný dialog. Máme konec konců nového čínského velvyslance v Praze. Já jsem měl možnost s ním krátce mluvit, tak tam se mu sdělili některé otázky, které třeba jsou pro Česko důležité, aby se neeskalovaly. Například by se třeba zbytečně neeskalovala otázka vůči Tajvanu nebo i některé lidskoprávní záležitosti. Takže je to takový chladný mír, řekněme, v tuhle chvíli. Já bych vůbec to slovo s mírem do toho nevnášel, ano, protože ta situace se s tou válkou není až takhle, jako, ano, takhle vyhrocená. Pro nás je důležité, abychom vůči Číně sledovali jako naše vlastní zájmy, které jsou třeba postaveny o hospodářský schodek, to znamená, nebo o ty bezpečnostní věci v oblasti technologií, které mají dneska už jako globální přesah, ať už to jsou záležitosti mikročipů, bezpečnost na internetu, kybernetické hrozby,
služby nebo celé řady různých speciálních materiálů nebo struktury dodavatelských řetězců léků. Tohle není věc, kterou můžeme řešit úplně napřímo s Čínou, ale potřeba o tom mluvit v Bruselu, v institucích, protože tam se tvoří ta společná pravidla a na to mi hodně zaměřuje naši pozornost. Takže potom, když takhle jako sedím tváří tvář s čínským partnerem, tak vlastně tyto otázky nejsou součástí toho vzájemného vztahu, protože my je řešíme v těch mezinárodních organizacích. Čili se bavíte o Tajvanu a o lidskoprávních otázkách? Já jsem, jak říkám, na tom našem jednání jsem pouze zmínil, jaká je česká pozice k těmto věcem, aby to zaznělo. A jak to bylo přijato? Věcně, to bylo věcné pracovní jednání. Když se bavíme o tom postoji Evropy, tak když se podíváte na roli Německa, na jeho postoj k Číně, který je teď poměrně kritizován, třeba tím, že se bavíme o prodeji některých přístavů Číně, tak nedělá Německo podobnou chybu, jako udělalo s Ruskem? To je dobrá otázka. Mluvil jsem se svojí německou protějškyní o Číně. Poměrně jsme se i v celé řadě věcí shodli. A zároveň česká ekonomika je silně navázána na německou ekonomiku. Německá ekonomika je silně navázána na čínskou ekonomiku. Takže pro nás je důležité sledovat vývoj. A myslím si, že nejefektivnějším nástrojem, který máme, je opravdu o tom mluvit v těch institucích, kde se tvoří ta společná pravidla, kde náš hlas může určitou otázku posunout, zvednout, upozornit na ní. Nebudeme tvořit politiku Evropy vůči Číně, nebuďme naivní, to nejsem naivní, ale tam dokážeme ty zájmy prosazovat. A země jako Německo, Nizozemí rozumí tomu, že i přesto, že jsou navázáni velmi silně ekonomicky na Čínu, tak musí mít určitý rámec té ekonomické spolupráce a chránit si vlastní bezpečnostní zájmy. A tam i ty naše argumenty se setkávají poměrně s dobrým přijetím. A dost často je to velmi expertní diskuze. Vy jste řekl, že se příští rok chcete zaměřit více na region Asie, Afriky i Jižní Ameriky. Co to bude znamenat? Jednoznačně chci podniknout asi tak, jak se to vyjmenoval, cestu do těch regionů, potkat se s protějšky, probrat agendu. Ono vždycky i ty symbolické akty nějakým způsobem nastartují spolupráci a vždycky se najde nějaké pozitivní téma, na kterém jde pracovat. Afriku jsme tady dlouze debatovali, ty důvody, proč je potřeba se tomu regionu věnovat, jsou jasné. Právě v oblasti Asie se potřebujeme bavit s indopacifickými partnery, kvůli mocenskému vzestupu Číny. Je tam celá řada významných demokracií, kterým je potřeba věnovat pozornost. Je potřeba pozornost věnovat Indii, která bude hrát čím dál tím významnější roli na mezinárodní scéně. A potenciálně i ekonomicky pro Českou republiku a s jeho americkými partnery také potřeba mluvit nejenom kvůli čínskému vlivu, ale především je to i zajímavý obchodní partner v oblasti Jižní Ameriky. Takže tomu všemu je potřeba věnovat pozornost. Tak uvidíme, jak se vám bude dařit. Děkuji za rozhovor. Děkuju.